Evropská unie vybuchuje, Meloniová porušuje řady, střetla se s Uršulou kvůli Trumpově ukrajinsko-ruskému plánu. Podívejme se na to. Tak nejdříve Giorgia Meloni. There are also many points that I consider particularly. Je tady také mnoho bodů, které já považuji obzvláště, že jo, zase umělá inteligence. Positive, especially regarding Pozitivní, zvláště co se týká security guarantees, where it's written in black and bezpečnostních garancí, což je napsáno černé na bílém. white, the direct involvement of the United States in a security guarantee proposal. Jo, takže ten návrh přímé účasti na bezpečnostních garancích Spojených států, přímé účasti Spojených států na garancích pro Ukrajinu je důležité. That then, revives an idea that was Takže teď to oživuje tu myšlenku, initially Italian, namely security guarantee, která byla původně i italskou, is based on the Article 5 model. no, čili je založené na článku 5, na schématu článku 5 charty NATO. No a Lajenová samozřejmě klasika, že ta to kritizuje tvrdě, samozřejmě ten návrh a opakuje tady pořád to samé. Ukrajina si musí sama říci, že co chce, teď to říká. Jo, jako já nevím, co i vám na tom pořád jste tady řvali, že chcete, aby u všech jednání byla Ukrajina, no tak teď je. No a za další samozřejmě změna hranic silou není možná, to je další protiargument Evropské unie, a omezovat počet vojáků armády suverénní země, tak to není možné, že jo, samozřejmě. Jo, naštěstí už neopakuje toho idiota, že jo, co má v čele na to, který řekl, že když je Ukrajina suverénní země, tak si tam může pozvat, koho chce, třeba vojska z celého světa, víte. Tak to kdyby řekl v době, kdy vládnul John Fitzgerald Kennedy a bylo to v době kubánské krize, tak by ho asi rovnou nechali odstřelit. Že? No. Tak tu vynecháme samozřejmě, to se tady nebudu tím patlat, řekl jsem vám to, co ona tvrdí, jo, i v dalších videích. Pak také samozřejmě ještě operuje pojmem Evropa, jo, tak pokud se dobře dívám na mapu, tak Evropané, ať mluví Evropská unie, Evropa je i Ukrajina, i Rusko, teda když už jsme u toho, jestli už teda v Bruselu překreslili mapy kontinentů, no tak o tom nevím. Teda. Ano, Ukrajina musí mít suverénní právo zvolit si svoji budoucnost. Must have the freedom and sovereign right to choose its own destiny. They have chosen a European destiny. Oni si vybrali evropský osud, no, nebo já, no, tak to jim gratulujem. It starts with the country's reconstruction. Začíná to rekonstrukcí země, Its integration into our single market and our integraci do našeho jednotného trhu, defense industrial base, do té vojensko-průmyslové základny and ultimately joining our union. a v konečné fázi vstup do naší unie, no, jenom to ne, tak mě to nevadí, já už budu mrtvej, než oni sem vstoupějí a to mě uspokojuje, to mě uklidňuje. No a ještě do toho nezapomněla, promiňte, vtěsnat ty nebohé ukrajinské děti, které byly údajně uneseny do Ruska, aby se pak objevili kdesi v Německu, víte. No, tak já myslím, že to jsem vám v kostce řekl, tady zase to, co Uršula tady se rozčiluje, že jo, už ani nezná zeměpis a překreslila už i globus, teda, tak možná, že brzo dospěje k názoru, že je potřeba vzít velké dělo a vystřelit ho na slunce přesně do té části, která svítí na Rusko. Tím tam nastolit tmu a pak to obsadit celé. Víte, já bych se moc nedivil, kdyby něco takového vymyslela tahle ta paní. Jo, v té své patologické nenávisti a zlobě a falešnosti. No a dolní titulek. Trumpův 28-bodový ukrajinský plán rozděluje EU. Meloniová chválí nebo chce tedy revize. Uršula tady dává dokonce červenou linii. Já myslím, že jí to je prd platné.
proti Spojeným státům si neškrtne. Jo? Nechávali všechno na Spojených státech a když jednou teda je opravdu po jejich, že, a nelíbí se to Evropské unie, tak už je zase zle. Have you heard Trump? You discussed Ukraine. Slyšela jste Trumpa, diskutovali jste Ukrajinu? And I imagine you found some willingness to amend that 28-point plan also address. A já vím, že vy tam chcete přidat, že ten 28-bodový plán the critical points that you as Europeans highlighted and not only also as the G7. Tam obsahuje něco, co byste zdůrazňovali, nejenom na schůzce G7. Yes, the US president showed willingness. Americký prezident ukázal vůli dobrou. We also had a rather long call with Finland. Měli jsme dlouhý rozhovor President Alex Stubb. S finským prezidentem Alexandrem Stubbem, no, vidíte, Alex Stubb, ne, Stubb, ne, Stubb. Vidíte, oni spolu jsou vidět často, jak se hýňají, asi si domluvají rande, no, ale jedeme dál. And I found a similar readiness. Tak zjistila jsem připravenost podobnou. I believe the work our Sherpas are doing today in Geneva. A věřím, že dnes, co se děje v Ženevě, nebo kde je tady i náš zástupce, follows this intention. Takže budou sledovat ten záměr také. Stepping back for just a moment. Myslím, že pro tuto chvíli je potřeba ustoupit. It's quite clear that all of us have always worked towards peace. Je jasné, že všichni z nás jsme pracovali pro mír. We have all consistently worked for peace since the Všichni jsme trvale pracovali pro mír very beginning of this conflict. We've done od začátku tohoto konfliktu as Europeans and as Americans. Se Západoevropany a Američany. By supporting Ukraine in its crucial ability to resist again. Při podpoře klíčové schopnosti Ukrajiny klást odpor. A conflict whose outcome many frankly considered to be a foregone conclusion. It was a předpokládali jsme, že to dospěje k jinému závěru. So obvious we built that deterrence on the ground that now allow. Tak my jsme, věřím, vybudovali odstrašující nějaký moment. Já věřím, že hovořit se o míru musíme pokračovat všichni společně. Tak i v těch jednáních, které teď pokračují, ale tedy nevíme, co tam všechno proběhne a bude dohodnuto, protože u toho nejsme. Tedy co se týká toho amerického plánu. Víte, že tam jsou některé body, které musí se diskutovat. Záležitosti území, financování, té rekonstrukce, omezení ukrajinské armády, promiňte. Bod, který já speciálně považuji za pozitivní, jsou bezpečnostní garance, které jsou napsány černé na bílém. Přímé zapojení Spojených států do návrhu bezpečnostní garance, a tak oživení té myšlenky, která byla původně italskou, že to bude založeno na modelu článku 5 charty NATO. Jo, ta bezpečnostní garance pro Ukrajinu, že by museli členské státy tedy přispěchat na pomoc, nebo měli. Doufám, že dosáhneme pozitivního výsledku. Jsme všichni připraveni ten dokument, ten návrh posoudit. To what is truly necessary to achieve peace, to have že dosáhneme to, co je nezbytné, to znamená spravedlivý nebo opravdový mír, an independent and sovereign Ukraine and to ensure nezávislou suverénní Ukrajinu security for Europe as well. A tím zajistit také bezpečnostní garanci pro Evropu.
I don't think that's the objective. I think that clearly I don't. That's not what I see here. In the sense that you were witnesses. I have been a witness of all. Ježiš, to je nějaké zmatené, takové to se přeskakuje, škrtá. All the times when the Ukrainians and Zelensky have clearly expressed their gratitude to the United States, and furthermore you see. Tak Ukrajina vyjádřila svoji vděčnost Spojeným státům. It's a deep-seated issue. To je tak hluboce zakořeněná záležitost. In the sense that they need to, let's say, keep on working with our American allies, obviously also. Že oni musí tedy pokračovat v práci s americkými spojenci našimi. So stems from the crucial importance of their role in this whole situation, wouldn't you agree? Jo, což je tedy nejdůležitější v této situaci, jo, jednání s Američany. So if we were, nesouhlasíte? If we were ungrateful to them, there probably wouldn't even be a need for them, meaning we wouldn't grasp the importance they had in the conflict. Instead, everyone Jo, kdybychom nebyli vděční Američanům, tak we wouldn't grasp the importance they had in the jo, tak bychom jako neocenili to uchopení, které oni mají ve věci tohoto problému. Conflict. Instead, everyone understands it and they understand it very well. Každý tomu snad rozumí a i oni. Just as on the issue of Europe continuing to buy gas from právě co se týká teda toho pokračujícího jevu from Russia, I for one nákupu plynu z Ruska. Explain to the president of the United States that, for example, Italy. Tak já jsem se snažila vysvětlit americkému prezidentovi, že například Itálie since the war began has done an od začátku války job to, udělala neuvěřitelnou práci. At one point our dependence was certainly significant, so perhaps tak ten bod jeden je naše závislost na tom. Let's say something of what happened afterwards didn't get communicated, but we, for example, have totally diversified. No tak je to problém, ale my jsme jako Itálie úplně diverzifikovali ten nákup. As you know very well, and we no longer depend. Tak jak to víte. On Russia at all. So from this perspective, tak my nenakupujeme od Ruska více již. Europe has certainly done a very significant job, but I do believe. Takže Evropa udělala velmi významný job. That undoubtedly some statements may ultimately serve to create, so to speak, pressure on. A některá ta prohlášení samozřejmě jsou proto, aby vytvořila tlak. Those involved, but it appears to me that these kteří jsou v tom namočení, asi v tom dovozu ruských energií stále. Approach is applied somewhat inconsistently. I mean, we are quite familiar with this. No a my tomu rozumíme, jsme s tím jako srozumění. Particular method of operation, and in certain instances it has proved nepořádek v těch tak některé ty výpady jsou takové nekonzistentní, asi ze strany tedy Trumpa. And in certain instances it has proven quite effective, as we observe. A v některých ohledech on tedy to považuje za efektivní. Jo, vidíte na Středním východě, tam jako zaznamenal úspěch Trump zcela jistě. Můj názor, opakuji, nejsou to tisková prohlášení, ale co se opravdu co je napsáno černé na bílém v nějakém návrhu, že Američané, Ukrajinci a Evropané se rozhodli si sednout ke stolu s Ruskem. No, tam bude určitě Fiala. The European partners, I think it was clear from the statement made yesterday. Myslím si, že to bylo jasné z toho prohlášení učiněného včera, in which essentially exactly what I v kterém v zásadě přesně just told you was said that
tak jak jsem vám říkal, je napsáno nebo bylo řečeno, we consider it a starting point and that we are že my to považujeme za startovací bod ready to work to improve the proposal. a že jsme připraveni zlepšit tento návrh americký. This was in a meeting attended by all European leaders To present bylo na schůzce, kde byli všichni evropští lídři, at the G20 plus the G7 part, jo, G20 plus G7. so even broader. And it seems to me that we are all on the same page, So Ale myslím si, že jsme všichni na stejné straně. look, as for Pearl, we don't have a specific deadline in the sense that we operate Nemáme specifické ultimátum, based on priorities. Right now, as I've already tedy co se týká nějakých priorit. mentioned, we are working on a 12th aid package and therefore at No, my pracujeme na 12 aid package, na nějakém balíčku, ale nevím kterém. this moment we are not committing to it. In the future we'll see Nejsme zavázáni v budoucnosti, uvidíme. we haven't set any deadlines for ourselves regarding the Jsme si nedali žádné ultimátum sami sobě. issue of corruption. It clearly has an impact, obviously, but No, tak ta korupce, ta určitě má dopad, zcela zřejmě. it also affects our public opinion. That's legitimate. To ovlivňuje veřejné mínění v naší zemi, to je I legitimní. mean that I still consider it important that Ukraine Považuji za velmi důležité, aby Ukrajina has shown to have the antibodies. ukázala, že má ty protikorupční tělesa. Ultimately, we must always remember that these arrests A vždycky stále si musíme uvědomovat, že come based on initiatives of Ukrainian institutions. So uvěznění na základě iniciativ ukrajinských orgánů there's probably a problem, but there are also the je problém, ale antibodies to manage that problem. So Deputy Prime ty protikorupční tělesa musí to zvládnout ten problém. Minister Salvini says something correct. That is, he says Minister Salvini náš řekl správnou poznámku, že Italian taxpayers' money cannot end up in the hands of corrupt people. že italské nebo daňové peníze od poplatníků italských nemůžou skončit v nějakém korupčním případě. And obviously we must ensure that this does not happen, but Musíme zajistit, aby se to už již nedělo, I repeat, it seems to me that the Ukrainian government has demonstrated a ale zdá se mi, že ukrajinská vláda demonstrovala full willingness to the Ukrainian institutions have demonstrated a ukrajinské instituce demonstrovaly, že s tím něco chtějí dělat. the full willingness to combat any potential corruption phenomena, Mají vůli bojovat s korupcí, which are all the more serious for them, considering they což je pro ně velmi závažný problém, have people dying on the front lines. zejména když lidé umírají na frontě, že no, samozřejmě. Vůli to oni mají všude. Vůli měli i tady, že, víte, po slavném vítězném listopadu bojovat s korupcí. A jak to vždycky dopadlo, víte, no, tak ta vůle, víte, to si můžete strčit někam. Ale já jako nevím, co tady, jak se střetla tady ta divoženka s Uršulou von der Leyenovou ve věci Trumpa a ukrajinsko-ruského plánu. Já to tam nevidím, že by tam byl nějaký střet, tedy. No. Ona chce nějakou revizi, ale Uršula tady dává červenou linii, kterou nelze překročit. No, to si může říkat 90krát, 100krát, ale v této fázi to bude asi předplatné. No tak to je všechno, nevím, jestli si to něco vezmete. Snad jo.